Kupuj Jungles merch na jungles.cz, kryty, mikiny, trička, úplně všechno. Hele mami, já vím, že teďka vaříš a nechci tě otravovat, ale napadá mě pořád jedna věc. Týká se našeho fotříka. Já vím, že je jakoby totálně zlej a hrozně nám ubližuje. Dungle se skoro odkrágloval, ale jak tohle vlastně celý začalo? Dokonce se na to ptali fanoušci. Prostě je zajímá, jak to, že s náma táta vlastně vůbec nebydlí. Aj, Jungle, tak to jsem se bála, že se na to někdy zeptáš. Hele, je to docela dramatický. No dobře, jestli to fakt chceš slyšet, tak ti to řeknu. Tak jako když tady padne aspoň 3000 lajků, tak by mi to máma mohla říct, ne? Jo, za ty 3 litry si myslím, že by to šlo. Tak jo, jestli tam zandali lajky, tak se pojď posadit. Bude to docela zajímavý. Tak jo teda, ježišmarja, mami, já se úplně děsím. Já jakoby vím, že táta byl rocková hvězda a jezdil po koncertech a vlastně se mi nevěnoval. Kvůli tomu to bylo? To jsem jen tak říkala, Jungle, kvůli tomu to vlastně úplně nebylo. Však jsem měla aspoň klid, nebyl šmej doma. Já, no a radši si sednu semka, bude to totiž na dlouho. Musíme se totiž posunout o pár let dozadu. No, dobře, mami, a o kolik jako let, nebo já si vlastně ani nepamatuju, kdy s náma táta bydlel. No dobře teda, posuneme se o 9 let dozadu. Tam si byl ještě malý kidoš. No tak jo teda, mami, bedlivě poslouchám. No dobrý, všechno to vlastně začínalo úplně v klidu. Základní Jungles Mama House, první verze. No, přemýšlím o tom, že bych si založil YouTubeový kanál, že bych ho pojmenoval Jungles, když se jmenuju Jungles, a vydával bych tam nějaký videa z Brugamenu. No, ještě o tom popřemýšlím. Na to bych potřeboval určitě nějakou youtuberskou techniku. Ty vado, ale kdyby se mi to povedlo a jednoho dne bych měl silver button, to by bylo úplně parádní. Teďka se ale samozřejmě musím věnovat superdínství. Jo, moje super schopnosti jsou pěkně na rozkvětu. A zajímá mě, co všechno budu brzy umět. Počkej, mami, promiň, že tady do toho skáču, ale my jsme normálně v tom základním Jungles Mama Houseu, ten úplně nejlepší prďácký a hlavně celkově růžovej. Jo, co mi povídej, Jungle, jak mi chybí, já si nepřemýšlím, že se tam vrátíme. Ale mami, je tady hodně nových baráků, nemůžeme pořád bydlet jenom v tom starém. No ale je to teda totální nostalgie, hnedka jsem si úplně vzpomněl, tam to všechno začalo. Tak já si myslím, že tam porodila, že jo? Co, já jsem myslel, že jsem se narodil v nemocnici, no to je jedno. Jo, krásně do měkkýho. Hele, mami, počkat, máma není ve výřivce. Tady jsou prostě jenom dvě místa, kde máma může být. Buď to ve výřivce, anebo v knihovně. Tam fakt ne. Hej, mami, ty už zase grilluješ? Ale to víš, jo, Jungle, grilluju sama sebe a tak jsem zapla i grillinátora. Dáš si něco? No, když se tak na to koukám, tak ty spálený uhlíky asi úplně nechci. Ježišmarja, mami, nemůžeš to trochu stišit, teď tohle je úplně nebezpečný. Asi nemůžu, Jungle, ono je bylý, tohle takhle je to vždycky ideální teplota. No a tak co budeme dělat? Mami, je léto, teplo. Ach jo, navíc jako není škola. Chci si užívat. Za chvíli by tady měl být tatínek, tak on se ti bude věnovat, Jungle, teď ne. Já mám hodně práce, víš, musím tu něco vyřešit. A je mi to jasný. By the way, tady ještě máme před plastickou operací, kde neměla pohyblivý obličej. Hej, rodinko, už jsem doma. Dneska ten koncert vyšel. Bylo to fakt parádní, bylo tam 200 lidí, no, jako moc jsem peněz nevydělal, ale tak Junglesova máma to jistí, ne? Hlavní je, že jsme šťastná rodina. A už je tady ten otravá, jo, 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 já to všechno zase klasicky zacvakám. Hej, tati, co budeme dělat? Když jsi teďka byl na těch koncertech, tak jako nevadilo by ti, kdyby jsme třeba se konečně věnovali sami sobě, co ty na to? Ale no jasně, Junglesy, taky mě to napadlo. Chtěl jsem se poptat po těch tvých super schopnostech. Když se ti teďka pěkně rozvíjej, tak by mě zajímalo, co všechno umíš. Ty jo, tati, mám to fakt hodně, dívej, jo. Třeba tady ta kraxna, teda naše auto, dívej, tak. Co na to říkáš? Mám obrovskou sílu, taky mám speed mode, dívej. Jupi. Do kolečka do kola. No a pak taky jsem tam, tati, umím lítat, ale to se ještě jakoby učím, protože to lítání je fakt těžký a to se asi budu muset ještě pár let učit. Ty vado, Junglesy, a víš, co to znamená? Celý svět nám může ležet tu nohou. Hele, je to skvělý. O čem to, tati, mluvíš? Já chci zachraňovat Brugaven. Mám super schopnosti na to, abych pomáhal, a ne, aby všichni leželi přece na zemi. Ale prosím tě, jsi ještě malé a vůbec tomu nerozumíš. Hele, ty super schopnosti by se mi určitě hodily. No to je sice hezky, ale super schopnosti mám já, takže smůla. Navíc já jsem se strašně těšil, že budeme dneska něco vyvádět, tak tati neblbni. Ach jo, no dobře teda. Tak jinak, Junglesy, zkusím ti to prostě vysvětlit. Tati, proč jsme tady? Jako je to obrovská výška. Naštěstí se výšek nebojím, ale co je? Junglesy, podívej se na to. Představ si, že bychom mohli vládnout celému tomuhle městu. Je to docela obrovské město a bylo by to fajné. Co, tati, já jsem si zrovna říkal, že by bylo skvělý, kdyby jsme ochraňovali tohle město. Je tady strašně moc budov, je to tady totálně spletitý a třeba v tamhle té uličce se může
může dít nějaká nekalost. Já vím, že by si chtěl být něco jako Batman a Robin, že já jsem Batman a ty by si mě chtěl jako Robin pomáhat, ale momentálně asi žádný schopnosti nemáš. A to je to, synu. Momentálně nemám, ale co není, může být. Ale víš co, půjdeme teďka pěkně domů a dáme si jídlo. No tak jo, teda paráda. A ten táta si chová nějak divně. Hele, víš co, tati, já tam zkusím doletět. Počkej. Au, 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 ejda. No, trošku jsem tady zapadl do nějaké džuzny. Maria. No, lítání ještě neumím, ale jsem rád, že aspoň ty další super schopnosti mám. Tak jo, teda, budeme se najíst. Ty jo, teda, mami. Zatím to vypadá úplně v pohodě. Jako táta se nějak až moc zajímá o ty super schopnosti, ale jinak mi přijde úplně v pohodě. Dokonce přijel z koncertu brzo. Jongli, do téhle doby to bylo ještě v klidu. Teď tohle začne. Dobře, teda, mami. Jsem z toho trošku nervózní. Odpočinou. Oh, tak jo, dobrý. Junglesova máma většinou mluví ze spaní, takže určitě už chrání. Tak dělej junglesku honem. Ano, dneska to byl náročný den. Jak jsem napálil do toho našeho baráku, tak ještě teďka se mi totálně motá makovice. Asi bych tu bolest hlavy měl radši zaspat. Pst, hej, junglesy, už spíš nebo seš zůru? Něco bych totiž potřeboval. A tati, už jsem skoro usnul, co se děje? Tyhle madraci jsou fakt skvělý. Vždycky, když si lehnu, tak hnedka skoro spím jak zabitej. No víš, synu. Víš, já přece jezdím po koncertech, ale teďka bych potřeboval takovou prácičku, jestli by si mi s tím nepomohl. Je to takový překvapení pro junglesovou mámu. Víš přece, že má brzo narozeniny, tak bych jí udělal takovou jako radost. Co? Teď máma měla přece narozeniny před měsícem. Jakže má brzo? No avšak o tom mluvím, už zbývá jenom 11 měsíců. Ježišmarja, jako by si nevěděl, že ten čas letí. Nemůžem to chlapče podceňovat. Pojď za mnou, mám skvělý nápad, jak jí udělat radost. Co? Tohle vůbec není divný. No asi to není divný, je to můj táta, tak proč bych mu samozřejmě nevěřil. A jestli chci udělat radost junglesový mámě, tak určitě půjdu. Jo, pojď junglesy. Máma spí, takže nic nezjistí. Bude to teda tati překvápko, jo? Ale no jasně, junglesy, pojď. Dobrý, můžeš nasednout. No a co je to jako za prácičku? Mohl bys mi to zatím vysvětlit, co tam pojedeme? Je to práce v laboratoři. Já jsem totiž vystudoval chemickou. Co, tati, teď tebe vyhodili už ze základky, ne? Jo, já jsem si to potom udělal dodatečně, víš? No, tomu teda nějakou moc nevěřím. No, prostě neboj. Potřebuju já prostě junglesový mámě radost, tak jsem si tady jakoby najmul takovou laboratoř. A no tak jo teda. Však mi to vysvětlíš až tam. Jo, to bude úplně nejlepší, synu, neboj se. Tak jo, jsme tady. Co? To vypadá jak nějaká skrytá základna. Dokonce je to tady napsaný. Je to jenom právě pro povolený osoby. Tati, já tam asi nemůžu, ne? Vím, že si chtěl mámě udělat radost, ale to nepůjde. Ale prosím tě, junglesy, neboj se. Majitel téhle laboratoře ovšem ví. Samozřejmě jsem ho informoval, myslíš, že jsem takový hlupák. Tak promiň, já jsem tě jenom zkoušel. Tak to je teda tím pádem úplně v pohodě. Jo, když my jsme tady přece všichni kolegové. Oni to chápou, že jí chci udělat radost. Pojď. No dobře teda. Zatím si mi vůbec neřekl, co pro ní máš přichystaný, ale tak snad to zjistím. Jak? Ty vádou, tady to vypadá ale brutálně, cože? Tati, ty budeš jako pracovat tady. Je tady nebezpečí, jedu, otrávení. No, tak tam úplně jako by asi chodit nebudu. Mýval se totiž může otrávit docela rychle. Ale v klidu, synu, tak snad víš, ne, že to mám vystudovaný. Teďka půjdeme přímo tamhle. Budu tam na tebe čekat, běž těma druhýma dveřma. No tak jo, ty vado, hustý. Táta tam normálně vyšel jak nějaký laboratorní mistr. A počkej, proč mám jít tam těma dveřma, když tady, co to? Pomozte mi, proč jsem tady svázaný k židli? Tati, já si myslím, že tady asi někoho přepadli nebo unesli. Ten pán je tady normálně svázaný. Ale co, o čem to mluvíš? Jo, tenhle Lojza. Ale to ne, my hrajeme takovou jenom hru, synu. Říkal jsem tě, až zmlkneš. Řeknu to policii. To asi těžko. Tak jo, teda, tak já teda půjdu tam. Ach jo, tak snad to s ním táta nějako vyřeší. Nevím, jestli fakt hrajou takový nějaký speciální hry, ale tak radši to nebudu řešit. Ty jo, tady to vypadá, počkat, 4 světla, co si tady bude zkoumat? Vypadá to, že tady budeme asi dělat nějaký výzkum. Počkej, co, máme laboratoř? To jsem o tátovi vůbec nevěděl, ty si vymýšlíš? Právě, že ne, džungli, všaku vidíš. Počkat, co to děláte? Proč jsou tady tyhle kapsle? Víte, že to je nebezpečný. No jasně, že vím, ale teď se potřebuji starat o svého syna. Ale promiň, ale takhle to skončit nemělo. Hlavně to prosím, nemačkejte to. Co je to? Řekni s Bohem. Co to?
Ukáž, no ty varo, to funguje dobře. Tak budu muset trošku ubrat na Junglesovi, aby se z něj nestalo to stejný. Ho to teda oholilo slušně. No tak tati, ty varo, tady jsou sami nějaký skumavky, mikroskopy, dokonce nějaký bakterie. Vůbec tomu tati nerozumím, protože jsem samozřejmě na základce, ale co tady budem dělat? Ale to víš, syrup, tam se nedívej, jo, to nic nebylo, to je jenom takový výzkumný subjekt. Teďka to tady trošku jakoby rozmístím, takový speciální věci a ty se zatím polož. Chci si zkusit takový testík. Co, ale ty jsi říkal, že chceš nějaký dárek pro Junglesovu mámu? Já tady žádný dárek nevidím, jenom nějaký laboratorní věci. No prosím tě, k tomu se dostaneme, nebo já to tady musím nachystat, ty se zatím polož. No tak jo, teda, co bych neudělal pro Junglesovu mámu? Dobrý tati, tak já ležím. Tak jo, dáme tady radši takovýhle slabší, který nebudou tak úplně agresivní. Tak jo, jo, neboj se, Junglesy, bude to hnedka. Ježišmarja, tati, a proč to tady dáváš dokola? To vypadá, jak kdybys tady chtěl sníst nějaký zaklínadlo. Ale co tě nemá, prosím tě, zaklínadla ty neexistují. Říkal jsem ti přece, že jsem vědec, že jsem to studoval. No tak polož se, už to bude. Tak, tak, tohle bychom měli. No jo, už jdu, Junglesy, hezky k počítači. No dobře, tati, já teda ležím. Jo, počkat, já už vím. Ty mě chceš naskenovat celou postavu a pak z toho uděláš 3D figurku. Teda, tati, ty jsi geniální, to se má mě bude líbit. Jo, jo, synu, tady se podívám do mikroskopu a jo, to půjde dobrý. Já si myslím, že jsme hotoví, teď už jenom tohle. No, tati, co jsi mi to udělal s hlavou? No, ale to je poslední věc, aby ses nemohl hýbat. No, tati, tohle se mi nelíbí, já nemůžu skoro dýchat. Hele, myslí na maminku, to bude dobrý, synu, jo? Teď už to jenom poštelovat a jdem do to. Jo, to je ono. Super sílu, použij super sílu. Fuj, co to jako tati bylo? Hele, víš co, kašlu ti na to, ty jsi mi lhal. Nevím, co tady děláš za výzkumy, ale taky by mě zajímalo, co se stalo s tím doktorem. Tady byl a najednou tu není. No tak, Junglesy, tak snad mi musíš věřit, ne? Jsem přece tvůj otec a ty můj syn, nic špatného jsem neudělal. No a já mu nevěřím už ani slovo. Vypadalo to, jak kdyby na mě chtěl dělat nějaký pokusy. Ach jo, nevím, co to jako udělal, ale dost to bolelo. Celý to pálilo a teď mě pálí celé tělo. Půjdu radši domů, tohle se mi fakt nelíbilo. Ne, mami, že ne, děláš si srandu. Takže táta jako, ne, jak to, že na mě dělal pokusy, jak kdo to dovolil? No, Džungli, pak se našla jenom kostra toho doktora. Doteď se neví, kdo to udělal, ale my asi víme, viď? Je, krásný, klidný ranní den, jak já to miluju, tak nachystám snídaňku, když je takový klidný. Co to je? Mami, za mnou se něco čudí, co to je, dítě to nějaký černý, pomoc. A je po klidu. Ach, tak to dlouho nevydrželo. Mami, dívej se, co to se mnou jako je, jsem nějaký divný, jak kdyby mě pálil zadek. Nebože, dobrý, co se to děje? Hele, nesedl jsi třeba na můj grill, vypadá to, jak kdyby si hořel. Mami, tohle je nějaký šedý kouř, nevím, co to se mnou je. Ježišmarja, jestli jsi nedostal nějakou otravu, ale ty jsi super hrdina, to je divný. No mami, další divná věc je, že jsem dneska spal skoro až do 11, většinou stávám jak ranní ptáče, asi díky svým super schopnostem. A dneska, dívej se. No je to nějaký divný, hele, tak víš co, půjdeme radši za doktorem Alžomárem. Mami, já nevím, jestli bychom radši neměli na policii. Včera jsem totiž byl s tátou v laboratoři a něco provedl. Zkoušel na mě nějaký testy. Počkej, co? Ale Džungli, prosím tě, na tátu nemůžeš nic schazovat. Teď je tupej jak poleno. No, to asi těžko, teď se podívej, co mi udělal. Jo, nazdárek, rodinko, už jsem nakoupil, máme tady krásnou svačinku. Junglesy, jsi normální? Mohl bys taky zapálit barák. Co, teď za to přece můžeš ty. Včera jsi na mě zkoušel nějaký věci. Jo, za to, nevíš, o čem to mluví? Vždyť jsme přece jako oba vedle sebe spali v posteli. Tady, když tak nákup, já nevím, o čem jako Jungles mluví. Jo, jsi zlatý, díky. Hele, Džungli, tak potom se stavíme za doktorem Alžomárem. Pochybuju, že fotřík mohl něco vymyslet. Co, to mi tady jako nikdo nevěří? Ach jo, víš co, půjdu si pěkně za doktorem Alžomárem sám. Však mám super schopnosti. Nalazuju ultra rychlý speed mod, jedeme! Au, co to bylo? Můj speedmot je nějaký neovladatelný, většinou to zvládám. Ach jo, co to je? Kašlu na to, prostě tam doletím, však mám přece ty lítací schopnosti. Ty sice ještě neumím úplně ovládat, ale nějak to zmáknu. Tak jo, nemocnice je tamhle, takže si myslím, že to bude kousek. Takže pěkně, tak. Au, co se to jako děje? Ježišmarja, po mně skoro zbyl tady masný flek, jsem nějaký divnej. Ach jo, dnešek už fakt horší být nemůže, já nevím.
nevím, jsem nějaký celý zlámaný. Prostě půjdu za doktorem Aljamárem a zkusím se ho zeptat. Je to mistr úplně na všechno a chápe moje superdínství. A já doufám, že už je to všechno. Bacha, bývalá. Co to mělo být, pane bože? Ježiš, to je bolest. Hele, Junglesova mámo, provedli jsme fakt úplně veškeré testy a vypadá to, že Jungles asi ztrácí svoje superschopnosti. Jak je tohle možný? Teď je přece teďka pomalu získává, nemůže je přece ztratit. Neblbněte. No jo, já nevím, jak to říct, Junglesova mámo, ale sama se na to podívejte. No je to divný, co to na ním jako lítá? To je ta ztráta těch superschopností, vypadá to, že ho superschopnosti opouštěj. No a mami, co to je, to jsou světlušky, nebo co to mám nad hlavou? Au, to je bolest. Tak to musíme nějak chytit, nebo něco, ne? Superschopnosti se vždycky hoděj. Je mi líto, Junglesova mámo, vypadá to, že Jungles kompletně za chvíli ztratí svoje superschopnosti. A co, ale to byl jedinej superhrdina tady v Brugame, no. Mami, já třeba se to ještě vrátí. Když jsem byl takhle obdařený, měl jsem štěstí, třeba to znova dostanu. No já nevím, Jungli, tak teda uvidíme. Počkej, co mami, já jsem jako ztratil super schopnosti a co ten táta? Ne, doufám, že to není, jak si myslím. No Jungli, o super schopnosti si za pár dní přišel a teď to nejděsivější. Ach jo, tohle je taková jediná aktivita, co můžu dělat. Prostě tady hrát pěkně na automatech. Ztratil jsem veškerý super schopnosti, zrovna ten speed mode se mi fakt hodil a teď nemám vůbec nic. Mami, mám vůbec ještě nosit tohle superhrdinský oblečení, když jsem vlastně úplný noobák. Jsem obyčejný mýval, nemám vůbec jakoby ani kapku superhrdinství už sobě. Já nevím, Jungli, nemůžu to teďka jaksi úplně komentovat, jsem z toho smutná. Jsem se kámoškám chlubila, jak mě vždycky vozíš na zádech, jak seš rychlý a co teďka? Teďka jsme úplně trapní. Ach jo, tak mami, asi budeme muset jít na nákup a já si koupím nějaký normální oblečení, prostě nějaký trenky a kraťasy, kde je vlastně táta? Oho, co je vado, to je jízda. Mami, počkej, viděla jsi to, co to má znamenat? Tati? Nazdar, Junglesy. Jupi, Počkej, co? Tati, jak to, že běháš ve speed modu? Já jsem ztratil super schopnosti a ty jsi získal, ne. Já jsem viděl, že ta laboratoř nebyl sen. No dobře, Junglesy, možná to sen nebyl, ale to je teďka jedno. Získal jsem ty super schopnosti, jaký jsem chtěl. A teďka jsem úplnej silák. Jupi, konečně můžu ovládat Brugamen, to jsem pořád chtěl. Mami, to si děláš srandu. Všechno jsem slyšel, Šmejde, takže ty si našeho syna už všechno ukradl, děláš si srandu. Mami, já nechápu, jak to mohl udělat, že má pro tebe nějaký dárek k narozeninám. Dárek, ty máš za 11 měsíců. No to mě možná mělo být podezřelý, ale on říkal, že není čas ztrácet čas. No to víte, rodinko. Hele, tak půjdeme teďka domů, teď je jedno, kdo bude super hrdina, ne? Víte, co mám nápad? Máme docela málo peněz a myslím, že bychom mohli mít třeba nějaký palác. Počkejte tady, hned přijdu. A používám můj speed mod. Mami, on je normálně ukradl. No já to vidím, takhle to přece nechat nemůžeme. Tak jo, tohle je přesně ono, to jsem celou dobu chtěl, Brugamer banka. A tak jo, konečně prachy. Co to má znamenat? Tak jo, díky. Děkuju za prachy, byli jste skvělí. Jsem když tak novej superhrdina. Jubi. No a co to má jako znamenat? To snad nemyslí vážně. Já jsem dělal tady dobrou Brugamenu, ale tak mami, možná táta bude taky hodnej, ne? Možná měl lepší nápady s tím superhrdinováním než já, ne? Já nevím, Jungli, jak se mi to celý nelíbí. Vypadá to fakt divně. No počkej, už je tady. Rodinko, obstaral jsem docela dost peněz. Kašlat na pravidla, dívejte. Do konce života nemusíme pracovat. No a to díky těmhle prachům. Ty jsi mi ukradl moje superschopnosti, který jsem využíval k dobru. A sám je tady používáš na co? Stal se z tebe super padouch. Ale no tak, Junglesova mámo, dívej. Na co se máme podívat? Vypadni o co? Jsi šarlatán a podvodníka s takovýma, se já nebavím. Nechceme tě už Junglem ani vidět. Jo, přesně tak. Okradl si nás. To, že nám teďka chceš dávat nějaký peníze, to jako nic nemění. Navíc jsou to kradený peníze. No tak jak chcete? Je to váš problém. Díky, Junglesy, za super schopnosti a měj se. Mami, takhle to přece nemůžeme nechat. Potřebuju ty super schopnosti zpátky. Tak v klidu. Promyšlený, k tomu je přece soud. Půjdeme k soudu a budeme se hezky soudit. No, to bude asi drahý, ale tak jo teda. Musíme ty superschopnosti vrátit zpátky.
Ano, tak ticho, ticho v soudní síni. Takže Junglesova máma znesla obvinění na Junglesovýho tátu, že okradl Jungles o superschopnosti. Je to tak? No, to teda není. Já mám za chvíli koncert, nezdržujte mě. Je to tak, pane starosto, okradl mě o moje superschopnosti. Dívejte, nemám speed mod, nemám vůbec nic, jsem úplný slabok. Je to tak, já to můžu rozsvědčit, pane starosto. Pane souče, všechno nám ukradl. No, dobře teda. Jestli to tak je, tak Jungles a Junglesova máma budou požorat odškodnění. Doufám, že jste to uvědom, Junglesův táto. A dost, mám to plný zuby. A počkat, co děláš, tati? No co asi, ty tvoje superschopnosti jsem si trošku upgradeoval, dívej. Papa, starosto. Počkat, co to, to si dělá srandu? Co to je za superschopnost? Ze soudce je kostlivec? Jo, a to dokonce z jeho hlídače, když jsem přišel. Ten už tady taky pohodlně sedí, no nic. Mějte se, rodinko, mě nikdo nezastaví. Mami, tak je to ještě horší, než jsem si myslel. Myslel jsem si, že bude využívat jenom moje superschopnosti, ale on to upgradeuje a teďka ubližuje ještě víc lidem. Neprchývaj, Džungli! Počkej, mami, ale to snad není konec příběhu, ne? Hele, Danglesi, kde sakra seš? No, Džunglesi, už jsem na cestě, zatím to nachystej. No, dobře teda. Jo, s Danglesem jsme si pořídili tyhle luxusní vysílačky, aby jsme se mohli dorozumívat. No a já jsem veškerý svoje peníze utratil za tohle. Já vím, že je to hnůj. Každopádně, tohle auto jsem koupil schválně, protože je samozřejmě nejlevnější a na nic jiného prachy nemám. No, ale taky proto, že se dá krásně zamaskovat. Tak jo, stačí tady prostě naládovat křovíčka, udělám s tou takovej neviditelný auták, no a samozřejmě plán jasný, budeme sledovat Junglesovýho tátu. Slyšel jsem totiž od Junglese, že má něco v plánu, no však uvidíme. Nejprve to auto ale musím celý zamaskovat, protože nesmíme jít prostě vidět. Tak, tenhle bok už mám skoro zamaskovaný, já tady fakt jako narvu co nejvíc těch křovisek, ty vado. Tahle novinka s těma propsy fakt parádní, ha, normálně tady zamaskuju celý auták, jo, budeme kompletně neviditelný. No já myslím, že když to ještě nahodím tady na střechu, tak se jakoby nic nestane. Fakt musíme být úplně, jo, ty vado, budeme pěkně splývat s prostředím. A škoda, že se to nedá hodit na kolesa, ale tak stejně to tady takhle krásně zakryju, tak, hlavně vepředu, jo. A sakra, došli mi props, potřebuju ještě Danglese. Ty vado, ale za... to vypadá normálně jak nějaká zarostlá kára. Ježišmarja, tohle je skvělý. Nemáme ale moc času. Danglesi, halo, Danglesi, kde seš? Ach jo, vždycky, když se spolíhám na Danglese, tak je to fakt peklo. No, a mezi tím můžete dát like na video, ale myslím, že by už tady měl být. Tu sakra. Kámo, tohle je mega stýl. Jo, takhle o mě každý bude vědět. No právě, ty se snad pomátl, ne, Junglesi. Ještě jsem říkal, že tohle je tajná operace, proto jsem pořídil tyhle vysílačky. A ty si tady přijedeš a svítíš na celý Brookhaven. Ale prosím tě, kdo by si mě mohl tak všimnout, když jsem kompletně neviditelný. No a další věc je, že jdeme do tajné operace a ty si vzal plíny. Hele, Junglesi, nechceš si sundat? Já teda jako nevím, ale nepřijde mi to moc jako takový, no chlapácký. Wow, takže, bráško, teďka to pěkně uklidníme, jo. Jo, mi to sice přijde jako trapný, ale počkej, dívej. Dívej, co v těch plínkách umím schovat. Tuhle bouchačku umím propašovat a i přes letištní kontrolu. Normálně jsem si hezky vzal na dovolenou a to stačilo hezky narvat do plenek. Takže ticho, jo. Ach jo, hele, Danglesi, domaskuj tady tu káru a musíme jít do toho. Ano, jo, porád. Jo, pořádně to. Počkej, kámo. Bracho, to asi nepůjde, ty props vůbec nefungují. Ježišmarja, tak to ne, jak takhle to bude stačit. Otočíme se třeba zadkem, anebo... A tak, tak, jo, já myslím, že dobrý, jsme skoro neviditelný, tady to trošku čouá, ale to nevadí. Tak, jo, dobrý. Wow, Junglesi! Paráda, a proč vlastně jdeme sledovat fotříka? Hele, má něco v plánu, takže jsme museli vytvořit tohle neviditelný auto. Ajaj. Ty jsi mi to fakt nabořil. A promiň, hlavně to nesmí zjistit máma. Ale, pánové, kam se to chystáme takhle v podvečer, Džungli, ty už máš být. No, mami, Danglesovi se rozbila kára, víš, takže já ho chci vzít jenom zpátky. Ne, to sice nerozumím, ale nebudu se do toho montovat, mějte se. To se teda divím, no dobře, hele, Danglesi, jedeme. Tak hlavně bacha, jo, kdyby tady kolem nás projeli bengáči, tak musíme být neviditelný. No, je pravda, že tohle auto si myslím, že nemůže ani na silnici. Ale jedeme po ní. A co máš vlastně v plánu? No, mám v plánu být neviditelný. Ne, jak to tvoje auto, který svítí úplně na míle daleko. Ale prosím tě, hlavně už to tady očekni. Tak jo teda, musíme se dostat ke kostelu. To jsem ti přece říkal, fotřík ho chce napadnout. No právě, a my ho pěkně udáme. Dívej se na to, jo,
jo, tady pěkně v pozadí křoví a já to píchnu semka. Dobrý, teďka to zkus ještě víc zamaskovat tu káru. Je, dobrý, ne? Ty vado, máme tady úplně malou díru, kterou koukáme. Já nechci nic říkat, ale myslím, že jsme kompletně neviditelný. Jakože takhle z dálky byste si ani nevšimli, že tam nějaký auto je. Jo, to je pravda, já mám sice hlavu úplně v křoví. Počkat, nejde už fotřík? No jasně, že jede, bacha. Tak jo. Takhle večer do kostela, to bude paráda. Tak jo, paráda. No a momentíček, měl bych si to tady ověřit. No, vypadá to, že nikde nikdo, skvělý. Tak jo, do akce. Oči náčenci na nebesích, jestli podporuješ Boha, tak určitě dej like na video, jestli nechceš skončit v pekle. A nazdárek. Tak jo, asi víš, proč jsem tady. Teďka všechno navališ, je ti to jasný? Počkejte, o čem to mluvíte? Však kostel nemá skoro žádný peníze, proto přece vybíráme poplatky, aby se lidi měli líp, ale nic nemáme. Kostel sice ne, ale slyšel jsem, že ty nějaký prachy máš. Takže teďka půjdeš pěkně se mnou, sedneš do auta. No a je to jednoduchý, půjdeme pěkně k tobě. No a vím, že to máš nějaký skrytý sejfy. Hele, nezlob se na mě, ale peníze jsou potřeba, je teďka krize. Co? No a co když to neudělám? Nemůžu vám dát svoje našetřený peníze přece. No tak tohle byla tím pádem tvoje poslední modlitba. Je to na tobě. Ach jo, no dobře teda, tak jdeme. Hele, Danglesy, zatím to vypadá dost podezřele. Jak to, že jsou tam tak dlouho? Danglesy, já nevím, já hraju na mobilu Snakea. Šišmarja, ty to vůbec nebereš vážně. Tata tady přepadnul kostel a určitě má něco v plánu. Jo, já mám v plánu tady hezky dohrát Snakea na mobilu. To je taky paráda, ne? Oh, je, už jde. Dělej, schovej se. No, jestli jsi to nepochopil, tak já jsem schovaný pořád. Jo, ještě, že tady máme tuhle neviditelnou barikádu. No tak jdeme. A co teďka? Sedneš pěkně do auta, to rychle. Dobře teda. Už sedím, mám jít pořád zvednutý ruce. Klidně. Teďka mě spíš naviguj, kam máme jet. Penízky budou pěkně a bude jich hodně. Tak jo, Danglesy, hlavně nenápadně. A neboj se, Danglesy, naše neviditelný auto jako je nenápadný pořád. Ale co kdyby si přestal hrát? Jo, už poslouchám. Mám samozřejmě zbraň, tak se neboj. No, každopádně, táta někam jede. Hele, budeme ho sledovat, jo. Nejprve to zaparkuju tady. Jo, dělej úplně, jako by, že tady nejsme. Jo, přesně tak. Dobrý, sjel teďka z toho sjezdu. Jelej, šlápni na to. Tak jo, brácho, si jí dolů. Jo, vidím ho. Hele, nachystej si zbraň, znáš tátu. Jo, to ty neznám. Kvačkej, kam to má namířeno. Já nevím, vypadá to, že. Počka, cože? To vyjde jako do farmy. Dobrý, hele, necháme to třeba tady a mrkneme se tam. No a co chceš vlastně dělat? Chci usvědčit tátu. Vím, že dělá nějakou trestnou činnost a myslím si, že je na čase zjistit, co dělá. Hele, já nevím, jo, ale mě se ten farář taky nějak nezamlouvá. Taťka prý po něm chce prachy a to je nějaký divný, ne? Proč by farář šel prachy? Já, ten by to narvalo kostela. Ty radši uzbrojený. Hlavně si nenadělej do plín. Zmlkni. No, hlavně prosím, nestřílejte. Tak dělej, řekni mi, kde to sakra je. Vím, že tady máš nějakou schovku. No, dobře teda, dám vám ty peníze. No, ach jo, pojďte za mnou. Je to vlastně tady. No, vidíte ty trubky? No jasně, že je vidím. Ty si to jako schoval do těch trubek. Ale ne, je to za těma trubkama, to uvidíte. A z toho jsem teda jelen půjč. Co? Ty byla o tolik peněz? Tak to jsem nečekal. Jak se říká, pod lampou největší tma. Dobře jsi to ukryl, pambíčkářko. Já vím, jsou to veškerý moje prachy. Hlavně, když ti je necháte jít, můj život je cennější než nějaká halda peněz. A to sice. Ale ty bys to určitě všem vykecal. Takže sorry. Co? Teď jsem vám to přece řekl. Ukázal jsem vám, kde jsou ty prachy. A Danglesy, teď už běžíme. Hele, Danglesy, znáš tátu, ten určitě bude chtít nějak zradit toho faráře. Ale prosím tě, proč by ho zrazoval? Jenom mu dá ty prachy a určitě zmizí. No, já si myslím, že to bude horší. A sakra, jdeme pozdě. Řekni s Bohem. Tak jo, teď už jenom prašule. A co to sakra? A to snad není možný. Kde jste se tam sakra vzali? A to nebudu podporovat. Tyhle prachy jsou moje, běžte si jinam. Ne, nazdárek, fotříko. Jo, nazdárek. Koukám, že tady máme pěkný přečíslení. Douglas má nabitou zbraň. No a možná má i nabitý plíny. Zmlkni. A to nejlepší. Strážníku, už můžete. Co? Jaký strážník, to si myslíte, že jsem tak hloupej? Ani to neskoušej, Junglesy, mě nedostaneš. Tady poručík Bolonský, letíme na místo činu. Tak. A klesáme. No, musíme to trochu zrychlit. Up.
Ježišmarja. Přesně na čas. No, možná trošku malý zpoždění, ale to nevadí. Tak jo, taťko, vidíš to? Sakra, co? Co to má znamenat? Tady policie města Brugaveru. Jste pěkně obklíčený. Aj, už to vidím. Ten šílenec sundal faráře. Haha, tak to vidíš, táto. A je to. Konečně se mi podařilo dopadnout tátu. Já, ten bude sedět a bude to pěkně ostrý, kamaráde. A co je paráda. Mám hnedka skvělejší den a hlavně lepší náladu od té doby, co jsme konečně dopadli tátu. Jako udělal to hodně, nejprve dělal na schvály. No a všichni víme, že dělá trestnou činnost. No a taky bych možná mohl někdy nabonzovat jako Dunglese, ale je to můj brácha a nikdy mi občas pomáhá, takže to jako asi ještě nechám. Navíc občas jsem tam samozřejmě i je docela i hodnej. No a hlavně kupuje můj merch, čímž jako mi tak zvedá radost. Hele, mami, nebudeš věřit, co se dneska stalo. No a vlastně včera večer. Proto jsem tak ponocoval a pořídil si to drahé auto. Vyplatilo se to. Já budu hádat. Dopadlo si Fotříka, je to tak? Právě. Fotříček, ten nejzlejší ze všech, je konečně chycený. Teď si myslím, že už cca, no už určitě bručí v lochu. To si jistý. No jenom, že jsem se dneska koukala na zprávy. Při tom opalování samozřejmě. A nevypadá to moc dobře. Co? Ne, jakože opustili? Mami, jak to, že opustili? Když jsem ho normálně usvědčil, dopadlo se mu hlavně přímo příčinu. Víte, tak se mrknu hezky na telku, tohle nebude pěkný. Co? Počkat, i jak to jako myslíš? Policie v Brugaveru už není bohužel co bývala. Při převážení vězně, konkrétně do známého banditu Junglesovýho tátu, který je podezřelý ze spáchání trestného činu, se jim bohužel tento převoz moc nepodařil. Junglesův táta bohužel uprchl, no a momentálně je na svobodě. Co? Děláš si srandu? Mami, jak je to možný? Lidi ho přece dopadli. Policie přece nemůže být zas tak špatná. Co se tam stalo? Džungli, když na to všechno bude vědět. Slepičí prdelka Dungles. Ach jo, a jo. Když se tady šustne nějaká kriminalita, Dungles toho hnedka ví. Ach jo. No dobře, musím tam vlítnout, ale na to potřebuju vozidlo. Já jsem se ho včera zbavil. Mami, nechceš mi půjčit káru? Ty půjč to Mario Kart, ale vrať mi. No dobře teda, ještě jsem se chtěl zeptat Arturita, ale ten je teďka prej na randíčku. Tak jo a jedeme, haha. Tohle je aspoň fáro, no jo, jenom musím zjistit, kde se Dungles nachází. Ach jo, jo, totální drifty. Dunglesy. No, Junglesy, ach jo, včerejší akce vůbec nevyšla. Myslel jsem si, že se konečně zbavíme Fotříka. A ten šmej, podle mých zdrojů to bylo všechno sakra naplánovaný. Počkej, co, takže ty o tom něco víš? Já jsem to tady celou dobu plánoval, aby jsme ho konečně dostali a on tohle. Co ti na to mám říct, brácho? Ten šmejt je fakt otravnej. Nejhorší je, že říkal, že se ti prej pomstí. Aha, sakra. No, jako ani se nedivím, protože kvůli mě šel málem do vězení a teď se jako bude mstít. Děláš si srandu? Být tebou, tak se zamču v baráku, už nikdy nevylízám. Znáš Fotříka, tohle bude děsivý. No, já se táty nebojím. Však mi řekni, jak se dostal ven. To byla nějaká halus, ne? No, upřímně ani nebylo. Bylo to kompletně naplánovaný, brácho. Tak jo, ale žádný louposti. A přesně tak, sedni do toho autobusu a teď půjdeš konečně bručet. No dobře, když jinak nedáte. Tu kytaru si vezmu sebou. Myslím si, že tady dlouho nepobudu, ale tak zkusím se tady aspoň svíst, to bude zábava. Tak jo, centrálo, převážíme trestance do věznice, kryjte nás. Tak jdem do toho. Jo, dobře teda. Tak a vyrážíme. Dávejte bacha, nebezpečí může být kdekoliv. Tak jo. No dobrý, zatím to jde podle plánu, už vyjeli. Tak, počkat, co to? Sakra, šéfe, tohle není dobrý, vypadá to, jak kdyby to někdo udělal schválně. Ale prosím tě, jak by tohle někdo udělal schválně? Na centrálo, vypadá to, že tu máme nějakou hromadnou nehodu. No já nevím, dívejte se na to, šéfe, je to celý zablokovaný. Jak kdyby schválně někdo věděl, že tudy pojedeme a tak to tady zabarikádoval. A díky, za chvíli přejdu posily. Tak jo, hele, Kryo, pochybuju, že by to tady někdo schválně zabarikádoval. Že by si někdo dal tolik práce s takovým šaškem. No já nevím, teď se na to podívejte. Nemůžeme to projet. Tak jo, pánové. Show začíná. Jsme pod palmou. Opakuj, jsme pod palmou. A dělej, kde? A tady. Honem, myš se dát. Rozstřílim ty pouta. Já jsem věděl, že tady dlouho nepobudu. Poráda, díky, sutíkáme. Je to, vítej opět na svobodě, šéfe. Ujíždíme. Ale na centrálo, unikl nám. No a takhle
to nějak dopadlo, brácho? Hele, být tebou tak rychle zdrám. To si ze mě děláš srandu. Jak můžou tak nebezpečného pachatele převážet jenom dva policisti? Ne, já to taky nechápu. Každopádně jsem slyšel, že se budem mstít, a to prej hlavně tobě, protože to byl tvůj plán. No, ale prosím tě, Danglesy, já jsem super hrdina. I když táta vlastně zná můj kryptony, tak jako nevidím ho tady. Když ho nevidím já, tak určitě nevidí mě. Lidé, že by měl odstřelovačku, to by byla jiná. Tja, kde by na to vzal peníze? Takže tady jsi, Junglesy. Je na čase to ukončit, ty šašku. Cíl je jasný. Tak. Co to sakra? Skoro se trefil, Krise. Už znova ne, fotříku. Schovám se tam. Jsem tady schovaný, brácho. Ty, odkud to jde? Jde to z nějaký střechy. Junglesy, já nevím. Není to skina. Já nevím. Vypadá to, že... A sakra. No jasně, že vidím ho. Řekni s bojem, Junglesy. Je úplně to tady hvízda. Junglesy, musíme ho vypadnout. Dobrý nápad, brácho, rozdělíme se, padáme odsud, honem. Tak jo, a šlápni na to. To si snad dělá stranu, to po mně znova vystřelil. Dělej uhybný manévry, ještě že mám tady tohle driftovací vozidlo. Dobrý, jsem tady v baráku. Hej, mami, máme problém. Táta se chce asi mstít. Dělej, tak, zamčí. Dobrý, zamčenou, asi to tady až za barikádu. A čem to mluví, sakra, jungli, jaký barikády? Pojď si užívat léto a nezamíky. A tady hezky větrá. Ty mě snad neposloucháš. Zrovna mě napadl otec odstřelovačkou. Já jsem se ho včera snažil usvědčit a teďka se mi mstí. Ano, prčic. Jo, je to vážný. Mám se krýt nebo co? No já nevím. Má jakoby odstřelovačku a zatím nevím, co ještě jako může vymyslet. Dobrý, tak si tady prostě krytáli mi. Vybavili. Zamčeme a budeme v bezpečí. Do horšího se tak může stát. A sakra. A je to tady. Dokonce nám vyhodil elektřinu. No tak tohle není dobrý. Já nevím, jestli to bude stačit. OK, půjdeme někde do vrchního patra. Jelej, co má v plánu? Potřebuju nějaký výhled a to rychle. Jo, tady by to šlo. Dobrý, mám dokonce bouchačku se svítilnou, což je za mě teda jakoby paráda. Tak, zatím ale vůbec nevidím nějaký náznaky nějakého nebezpečí. A počkej, co je tohle? Hej, Junglesy. Tak jo, teď pomsta přichází. Nachystej se. Ajaj, hele, mami, myslím, že chce vniknout dovnitř. Nemáme moc času. Měli bychom to tady rychle zabarikádovat. Džungli, kryj už si tady u gauč, tak dělej. Tak jo. Ach jo, nemáme moc času, dělej. Tak, tak. Hej, Džungli, si to ti nepomůže. Začíná to pěkně hořet. Ještě jsme neskončili, Džunglísku. Však já mu dám. A mami, máme problém. Ty vado, počkat, musím to udělat. Tak, tak. Normálně tady najel tím autobusem a ten bus celý hoří. Jak se odsud dostaneme? Zase nám tady zapálil Džungles Mama House. Ten šmajtěren. Džungli, musíš okamžitě informovat Džungliho. Určitě má nějaký plán. Sakra, jo. Teďka nás rozdělil, protože se odsud vlastně nemůžu dostat. A doprčit. Hele, Džungles, slyšíš mě? No jasně, brácho, co se děje? Vypadá to, že jde teďka po tobě. Nám naboural autobusem do baráku. Myslím si, že to není ale všechno. Ach jo, hlavně, že tamhle Dangle se vidím, nebo spíš u barák. Neboj, Junglesy, už jsem doma. No a tak jo teda, musím se odsud dostat a to rychle. Tak, Ježíš Maria, mami, musím ten náklad jak oddělat. Jungle, já nechci ani vylízat, použij super sílu. Tak jo. Tak, dobrý. Tak a ještě trochu. Papa, to je ono. Prostě to tady odhodím pořádně. Táhni pryč, nákladňáku. Tak je to. Dobrý, tohle bychom měli vyřízený a teď musím teda rychle za Danglesem. Co to? Moje mývalovský super schopnosti. Cože, teďka mě zaznamenali nějaký nebezpečí. Ach jo, musím se rozhodnout. Dangles je ozbrojený, takže to bude určitě v klidu. Tak jo, nahozuju ultra rychlý speed mod a rychle vyřeším to nebezpečí a potom za Danglesem. Jedeme. Já sakra bomba! Určitě tady za chvíli bude Jungle se všechno vyřeší. No to nevím, vypukne to. Tak, dělej. Nahoru. Ty krasu, cože? To je jako výbušina, děláte si srandu? Bývá posledních 30 sekund, tu dělej něco, Junglesy. Jo, snažili jsme se to zastavit, nejde to. No dobře teda, utečte hladním vchodem a já se o to postarám. No a dobře, nejsem úplně mistr na výbušiny, ale nějak to zkusím. Tak, dělej. Co to? Počká, to je nějaká blbost, protože ten asi pořád stejný. Vypadá to jako falešná bomba. Co? Teď se zrovna nechal napálit. Mezitím, co tvůj tatínek se stará o Danglese, tak my se máme postarat o tebe. Už toho mám plný zuby. Zase mě táta převezl. No jen počkej. Tak,
Tak, hezky spinkejte, vás vyřídím potom a teďka dělej. To fakt jako chci dostat Danglese. No, to jsem si přesně myslel. Chci prostě odrovnat svoje syny. Jednou se mu to nepodařilo, tak teďka si naplánoval přímou pomstu. Ani se nedivím. Pro jistotu jsem si vzal bouchačku. Sice jsem super hrdina, ale na tátu tohle neplatí. A tak, dobrý, tady je to čistý Danglesy. Počkej, tamhle je. Vypadá v pohodě. Jo, počkej, on tam jako sedí a grilluje. Hele, Danglesy, děláš si srandu, ty jako tady normálně grilluješ. Co to má jako sakra znamenat? Danglesy? Danglesy, pomoz mi! Proč co? To tě jako někdo svázal? Jo, táta! A sakra, takže je to pas, nebo jo, rozvážu tě! Na to teďka šli, já za tebou! Já ti nerozumím, ježišmarja, úplně mumláš, počkej. Tak už to bude. Tak řekni s bojem, Junglesy. Co to? Au, tati, to byla šlupka. No sakra, jsem zapomněl, že je to super hrdina. Co jak jo? Ty vado, Danglesy. Danglesy, jsi v půdě? Jo, asi jo. Trošku jsem si nadělal duplý, bolí mě hlava. Taky mě vzal tím klíčem. Au, co to, tati? No, ale, synáčci. Konečně vás tady mám pěkně pohromadě. Co tak jo? Za ty vaše činy teď budete pikat. No, ale my jsme zase tak jakoby nic neudělali. Dělali jsme jenom dobro oproti tobě. Odrovnal si faráře. Jo, to je sice hezký, ale nemáte se plíst do věcí, do kterých vám nic není. Teď tady normálně zhníje. Nebo budete mýma sluhama, mějte se, s bohem. A co to Danglesy o nás tady nechal? Já se sakra, Danglesy, a jsme nahrali. No to teda nejsme, každopádně tenhle díl bude mít ještě dneska pokračování klasicky na Danglesovým kanále, takže zandejte lajky, jestli ho chcete vidět.